Dobrý den, vítejte ve Žluticích. Moje jméno je Václav Slavík a jsem starostou města. Rád bych vám dnes představil projekt rekonstrukce radničního bloku. To jsou tady ty tři budovy za mnou, které tvoří jeden funkční celek a momentálně v nich sídlí městský úřad a muzeum. My jsme nechali pořídit kompletní projektovou dokumentaci, která počítá s úplnou opravou všech třech těchto budov. Vznikne zde nová knihovna, nové infocentrum a také nová expozice muzea. Infocentrum bude sloužit nejenom turistům, ale také občanům našeho města. Ti zde budou moci podat žádost, vyzvednout si písemnost nebo zaplatit nějaký poplatek, a to i o víkendu. Vznikne tak multifunkční prostor se širokým využitím. No a já vás budu dál. Stojíme u nejcennějšího a také nejzajímavějšího exponátu našeho Žlutického muzea. Jedná se o úplnou listovací kopii Žlutického kancionálu, což je zpěvník impozantních rozměrů a váhy. Originál je uložen v památníku Národního písemnictví v Praze a proto jsme nechali vyrobit úplnou listovací kopii. Tahle kniha byla vyrobena v dílně knihaře pana Fogla v Žamberku, má dubové desky, je pokryta vepřovicovou kůží a jsou zde ručně vyráběné kovové prvky. Určitě návštěvníky muzea okamžitě zaujme, že je psána česky a že je bohatě ilustrována. Tento exponát je také zajímavý tím, že u nás je na něj sahat dovoleno. Dominantou okolí Žlutic je Stolová hora Vladař s nádhernou přírodou. Samotný vrchol v minulosti sloužil Keltům jako jejich hradiště a stal se také svědkem jedné ze šarvátek husitských válek. To nám právě znázorňuje tenhle návštěvníky velmi oblíbený model. Pod celým Žlutickým náměstím a jeho okolím jsou rozsáhlé podzemní chodby a sklepy. Ty jsou různého stáří, od středověkých gotických až po sklepy z 19. století. Samotné sklepy, které jsou zpravidla vícepodlažní, sloužily jako sklad potravin a piva, ale také jako úkryt pro lidi i majetek v případě nebezpečí. My se nyní nacházíme v podzemí pod Žlutickým muzeem, které slouží jako lapidárium. Zbyla tady také malá studánka, do které návštěvníci házejí mince pro štěstí. Součástí prohlídkového okruhu je také původní městská šatlava. Návštěvníci v ní dnes mohou shlédnout expozici útrpného práva. V téhle věznici při okresním soudu Žlutice se sedělo v letech 1850 až 1950. Expozice útrpného práva je již realizována podle nového návrhu muzea. Jednou z myšlenek je také to, aby část vystavovaných předmětů byla volně přístupná návštěvníkům k osahání a vyzkoušení. V plánu rekonstrukce radničního bloku je také zřízení zcela nové muzejní výstavy. Tady budou upraveny prostory v prvním patře budovy muzea, vznikne jakýsi nový prohlídkový okruh a ten bude popisovat historii města od té nejstarší přes husitství až po období po druhé světové válce. Součástí bude také samozřejmě důstojný výstavní prostor pro Žlutický kancionál.
Bohatá historie města, kterou jsem vás dnes trochu provázel, je zasazena do krásného okolí. Pěší turisté i cyklisté jistě ocení málo dotčenou a čistou přírodu. Stezky na Žluticku jsou sice poněkud náročnější, ale za to budete obklopeni klidem. Na své si u nás přijdou rybáři, vodáci, houbaři nebo třeba jezdci na koních. Žlutice a jejich okolí zkrátka stojí za to navštívit. Budeme se na vás těšit.